Pokoj a dobro. Často i lidi nevěřící tak nějak stejně docházejí k závěru, že to nejdůležitější tady je láska. Že můžete, ta velepíseň lásky, jo, kdybych mluvil jazyky lidskými, andělskými, ale neměl lásku, nic mi to neprospěje. Že to vlastně ty lidi nějak vědí, že to chápou, třeba na svatbách, když se tohle čte, tak i ta nevěřící část těch lidí, co jsou na svatbě, jako tomu rozumí. Říká, jo, to je hezký, to je pravda. A to je v písmu, jo, aha, no vidíš to, tak to je ono, no, teď to asi taky myslím. Takhle to často je. Jo. A i takový to, že kdybych prostě dokázal tohle zařítil, tohle zvládnul, tohle, jo. A já bych dokonce si trochu říct třeba, kdybych prostě, a teď pozor, kdybych třeba miloval, projevoval lásku třeba péči o druhého člověka a nesl mu modré z nebe, kdybych prostě, to, ale neměl lásku, nebylo to z lásky, nic mi to neprospěje. A tohle je zajímavé, to už ne každej, a nejen nevěřící, ale i křesťan pobere. Že totiž my si myslíme, že jako ta láska, to je jako tak, jak já ti tady třeba budu na tebe hodnej, nebo ti budu snášet, nebo ti budu tady pomáhat a všechno udělám, jo? A že to je přece ta láska. Ale ono, ano, láska se projevuje činem, postojem, hledáním dobra a aktivním zapojením pro dobro druhého. Ano, ale ne vždy to, že se aktivně zapojím, že něco dělám a uklidím a zařídím a pohlídám děti a přinesu peníze z výplaty a já nevím, projevuju tělesně lásku. Je ještě láska. Protože někdy ten vnitřní náš svět je takový, že my umíme mít jiné motivace, které generují podobné činy a postoje. Takže může třeba někdo, tak bych to parafrázoval, třeba i kdybych doma všechny práce, kdyby jako manžel třeba, kdyby manžel všechny domácí práce dělal, z dětva úkoly dělal, na manželku byl laskavej a vlídnej, kdyby prostě, ale nedělal to z lásky. A dělal to, protože si chce dokázat, že je dobrý. Tak to v tom se nežije dobře. Nebo to dělal proto, že třeba chtěl pak tu manželku ponižovat, říkat, podívej, já všechno dělám, jo, ty nejseš dostatečná, všechno to dělám já. No to je ještě horší, že jo. Nebo kdyby to dělal proto, že třeba má špatný svědomí v něčem, jo, tak je podezřelehodnej, jo, že jako se snaží a ta manželka by cítila, že to nedělá z lásky. Že to dělá z nějakého jiného důvodu. Neví, co to je, ale prostě nehřeje to. Není to ono, jo. Takže to je ještě, že my jako si můžeme myslet, že ta láska má nějaké projevy. A když ten člověk tyhle projevy vykonává, takže to bude jako teda láska. Jo? A ono úplně nemusí být. Těch vnitřních důvodů a motivací, z kterých vychází chování a postoje vypadající jako láska, projev lásky, může být hodně. A to už je taková vyšší dívčí života. Ale ono se to právě pak v takovém hlubším soužití nakonec jako vycítí a projeví. Ale, jak on říká, tam Pavel, nic mi to neprospěje. Kdybych neměl lásku, tak i kdybych se choval tak jako milující člověk, jo? I kdybych okolí přesvědčil o tom, že jsem milující osoba, ale neměl tu lásku, bylo to nějak jinak, nic mi to neprospěje. Jo? To už je jako by zatím. No, ale já jsem tohle všechno začal říkat proto, že i nevěřící lidi rozumí řeči lásky a dokonce v písmu svatým je poznají nás po lásce, křesťany. Že poznají jako na tom, že v nás bude láska a že naše jednání, postoje, smýšlení vychází z lásky. A oni to vycítí, oni to poznají. Oni nemusí rozumět, jakým povídání o Pánu Ježíši a nemusí rozumět teologii, nemusí rozumět nějakým otázkám viny a tohle. Ale jako když budou cítit, hele, podívejte, jak se milují. Budou cítit, že z nich vychází láska, to je ten Duch Svatý. To chci, potom toužím, to rezonuje s mým nitrem, takhle to v sobě taky vlastně mám, to bych chtěl. Jo. Takže jako nejvyšší evangelizace a nejúčinnější je vlastně, když jsem ten, kdo má lásku. Kdy ze mě vychází láska, kdy mé činy jsou z lásky,
Jo. A pak je celkem jedno, jaké to činí, co jestli pozdravím paní v obchodě, nebo jo. Ale důležité je, že z toho je cítit ta láska a to je to, co přitahuje, oslovuje, klade otázky a prostě vyzývá k následování. Jo. Takže to, kdybych neměl lásku, ale evangelizoval svět, měl víru, že bych obrátil celý svět tam, je, kdybych prostě dělal zázraky, kdybych vyháněl démony, jo, mohlo by se mi stát, že mi na konci života někdo řekne, neznám vás. Neznám tě, protože prostě nemáš lásku. Jo. Takže opravdu to být osobou, která má lásku, usilovat o to mít lásku, mít lásku, ne chovat se tak, jak vypadá láska. To je dobré, to je cesta k tomu, ale ještě to očištění té vnitřní motivace, aby to skutečně byla láska. A zase jsme u Ducha Svatého, zase jsme u toho, že já potřebuji, aby mi byla vylita do srdce Boží láska, což nevíte, že vám byla vylita Boží láska do srdce, láska Ducha Svatého. Takže já to potřebuji dostat. Jo? Já v to ale potřebuji stát prostě a dostanete. Jo? Co pak vám Bůh nedá to, co potřebujete. Když budete žádat o dobré věci, dostanete to. Tak já tímhle vším směřuju k tomu, aby opravdu se to zúžilo, ty naše všechny myšlenky a modlitbičky a prosbičky. Pane, dej mi lásku. Vylej svou lásku do mého srdce. Naplň mě láskou. Dej mi srdce z masa. Sever mi to moje kamenné srdce. Aby jsme jako fakt tímhle směrem vykročili. O tohle usilovali. O tohle prosili, aby nám Bůh dal lásku. Budu-li tohle mít, mám všechno. Jo. Mám Krista, který říká, já jsem láska. Kdo má lásku, má všechno, protože má i Krista. Jo. Tak opravdu v tom našem klopotném životě, kde děláme různé činnosti a setkání a prostě ten život je plný kdečeho, tak se může stát, že zapomeneme, že jsme tu proto, aby jsme přijali lásku a aby v nás ta láska žila, hořela. A to o to jde a o nic jiného. Všechno ostatní už je podružné. Když tohle nebudu mít, celý život je špatně. A když tohle budu mít, tak ať ten život je jakkoliv, tak je vlastně dobře. Pozor, to je důležitý. Ahoj.